Tady pro vás přesně točím takhle video. Takhle to teda nějak vypadá, jo. Jo, geniální, jak je. Tady vlastně je kamera a natáčí tady to. A tak je to nějak teda vypadá. Tady mám aspoň nějaký osvětlení. Ještě mi to teda svítí, jak je tady. Osvětlení, tady mám teda telefon. Tady vlastně natáčím a když tak dneska večer tak vyjde tady to video, takže se máte na co těšit.